Karel Souček je absolventem výtvarné odborné školy v Praze a členem Unie výtvarných umělců České republiky. Jakožto ikona beronského malířství se zásadně prosadil v oblasti krajinné malby. Náplní jeho dlouhodobé činnosti však není jen malířství, ale i fotografování či dokumentární natáčení. Ve své tvorbě se inspiroval především světovými malíři, jako byl Paul Cézanne nebo Vincent van Gogh. Část jeho dlouhodobé kariéry se odehrávala i v zahraničí, například v Itálii, Francii nebo dokonce ve Spojených státech. Jeho oleje vynikají plastickou barevnou i tvarovou expresí. Pastózní nános se střídá s klidnými až lazurními plochami. Karel Souček mnohokrát vystavoval svá díla u nás i v zahraničí, ale přesto jeho nejoblíbenějšími náměty zůstávají stále Beroun, krajina českého krasu a hlavně berounská čertovka. Tak jako každé dítě, to mládí jsem rád kreslil, maloval. Mám řadu náčrtníků z té doby. Ale takový velký impuls byl, když jsem si zlomil na Berounce pravou ruku, tak jsem najednou pocítil potřebu něco tvořit, něco dělat. A to jsem dělal levou. No a potom po sejmutí sádry už to šlo naráz. Už bez kreslení jsem nemohl udělat ani ránu. No a potom v těch 15-16 letech jsem často chodil do staré části Berouna, do jeho křivolakých uliček, například Byřické, Zámečnické nebo Vrdlořezích, kde jsem si hledal motivy, náměty, které mi zajímaly. No samozřejmě nesmím vynechat berounskou čertovku, která v každou roční dobu má své jiné nezaměnitelné kouzlo. No a potom samozřejmě Berounka a krajina kolem Berouna, ty nádherné skály u Srbska, to mě stále víc a víc poutalo. Tady je jeden taky takový typický pohled na starý Beroun, který se nemění, to je Kostelní ulice, tady Farská zahrada, svatý Jakub, pozadí horní neboli Plzeňská brána. Karla Součka jsem poprvé poznala před více jak 15 lety, kdy jsem nastupovala po škole jako historik umění do Berounského muzea. Karel Souček patří nejvýraznějším osobnostem berounské výtvarné scény. V podstatě již od 60. let, kdy spolupracoval s výtvarnou skupinou GST. Samozřejmě většina lidí považuje za nejlepší jeho olejomalby, ať již teda Berouna a nejbližšího okolí, tak samozřejmě věci, které dělal ze zahraničních cest. Já osobně považuji za nejlepší jeho drobné pastelové skici a akvarely, které jsou více barevně expresivnější a dokáží mi zprostředkovat právě ten jeho zážitek z místa, které navštívil.